Čus a zažuvenejka, dnes už jsme z dalšího Minecraftu a dneska lidi tady máme jednu takovou zajímavou mapku, ve které se budeme snažit cestovat v čase. Jednoduše, prostě budeme teďku cestovat v čase, abychom mohli dělat víc věcí najednou a zároveň potom uvidíme i ty svoje vlastní časové linky, ve kterých jsme normálně prostě něco dělali. Je to tak trošku divný to takhle vysvětlovat, ale hned za chviličku uvidíte, jak to funguje. A nečekal bych něco takového, že vůbec zde nějak vůbec vymyslet v Minecraftu, na to, že prostě jenom single player mapě. Pokud se vám lidi bude videjko líbit, už hoďte like, a když tady bude prostě 800 likeů, bude to fakt super. A nezapomeňte se dolů kouknout do členství, protože by to bylo fakt parádní, kdyby za tohoto videjko prostě jsme tady třeba měli nějakýho člena navíc. Takže určitě na to koukněte a jo, snad se vám něco z toho bude líbit. Tak jo, dáme prostě tady instantně start a my bychom tady, máme tady nějakou holku. Vítá nás tady jakože se jmenujeme prej Agent X, zajímavý. Vám říká, že prej teda měl se stát konec světa roku 2020 na 31. prosince, což už reálně u nás jako bylo, což je trošičku jako jí naprd, teda co si budem, ale prej se toho 31. prosince měl stát konec světa, ale jejich nějaká firma prostě vymyslela nějaký stroj času, nějaký hodinky, který v podstatě vás můžou prostě dostat právě do té minulosti a právě aby jsme tomu, jak to říct, zabránili aby tomu konci světa, tak prostě je máme použít a nějak to prostě vyřešit. Takže jdem si lidi instantně sebrat tyhle ty hodinky a já myslím, že se asi do toho můžeme instantně vrhnout, takže jdem na to, vidíte nahoře, jak běží čas. Tohle to bude hodně zajímavý, ty krásy, takže počkej, co mám reálně udělat? Vlezeme sem. What? Vidíte to sami? Čož já to takhle... Co to je? Tak to je to, počuš na to, tohle jsem já udělal před chvilkou, koukal jsem se, rozlížel jsem se a pak jsem šel tamhle. Ježíš, tak to je top. Kámo, ok, dáme reset, jdeme to od začátku, jo. Tak tohle je mega hustý. Jestli můžete fakt takhle cestovat v čase, tak je to mega, čušeka. Hodíme tohle a teďko musíme jít sem. Pojď. Otevřou se nám dveře, kámo. Já se teďko dám ještě rewind, by the way, aby to takhle vyšlo. Otevřou se nám dveře a jo, jsme tady. Ježíš, tak to je top, že má v tom pes v tom. To je fakt divný. No nicméně. Ježišmarja, se vidím ještě i v zrcadle. No tak to je topovka lidi, to vypadá fakt velmi dobře. Nicméně, my jdeme teda tady nahoru, koukám, že máme checkpoint a čas se nám vyresetoval. Což je na jednu stranu fajn. Jedna, teď se vrátíme. Dobře, dáme spíš asi reálně reset, protože aby jsme takhle byla. Jeden, ok, rewind. Dva, rewind. A tři. Tak, a měli bychom tam být všichni tři. Oh, nice, ok, už tam jsou a já teďko můžu krásně teďko, tak asi ne takhle reálně to předběhnout. Dobře, tak běžte tam na to, já teďko přeběhnu snad už teda konkrétně, doufám, že normálně, ano, parkour podělaný a máme to, můžete mi vysvětlit, proč tam ten, to, jo, bože, to bylo předtím, že jo, zase, Ježíš Maria, ok, máme tady kartu, kartu mám použít na tohle, nebo, ne, to mám použít na nějaký dveře, to by mělo být někde tady, kde jsou ty dveře, počkej, možná, už se nám otvírají, no tak skvělý, jsme na dalším checkpointu, takže, co teďko? Počkej, myslím si, že jsem udělal něco blbě. Co? Jak to, že se nám instantně takhle vytvoří prostě nějaký, jak to říct? Když on tam teda půjde, tak se nám vytvoří nějaký most, jo? Takže dobrý, takhle pomaličku, ježmar, jsem to zrovna jako nechtěl, ale no chápem se, čuš na to. Půjdeš, tak. A teďko se nám to tady takhle instantně teďko ukáže, takže já když potom půjdu zpátky, a tak to by mělo fungovat. To by mělo fungovat, ty kráso. Takže hele, jeden to tam musí udělat a druhý musí jít potom nahoře, což budu já ten druhý samozřejmě, jo. Tak, rewind. Dobrý, jsme tady, takže počkáme si, až tohle ten Steve tam půjde a pomalu, když má se spadl dolů, no skvělý. Aspoň je dobrý, že těch Steveů tady můžu mít daleko víc, než jako si dokážu představit, což je fajn, protože asi můžu mít i neomezený počet, předpokládám. Reálně, hele, dobrý, máme to, tak, a co to je tentokrát? Co to je? Je to je button, jasně. Teďko se vrátíme zase úplně totálně zpátky a nám by se měly otevřít nějaký dveře, ne? Roomstat. Nebo, jo, počkej, tady se nám to teďko udělalo, jako vyresetovalo, musíme udělat zase úplně něco jiného. Takže. Ty musíš jít teďko sem, vrať zpátky čas a jo, on ten čas byl docela dlouhej, on já jsem se tady před chvilkou ještě rozkoukával, že jo, takže to trošičku jako mi bránilo, tak běž tam už, kámo,
Super, teďko teda můžeme tam teda dojít, já si stoupnu sem, vrátíme se zpátky čas. Si koukám, říkám si, jestli jsem to spíš neměl vyresetovat, aby to tak dlouho netrvalo. Ježišmarja, všichni teďko čekáme, tyjo. Taky jsem na něj koukal, on furt kouká na něj, ježiš, to je vtipný. To je fakt vtipně tohleto. Nicméně já počkám a já budu muset teďko, ježiš, já jsem chtěl jít, jo počkej, takže mi se takhle otevřelo. Aha, teď si zase revidnu čas a zase musím jít ještě po tamtom, ježišmarja. Začíná se to teda celkem komplikovat, co si budem, takže úplně na pohodu, běžte. Tak, teďko musíme jít tudy, ježišmarja, se spadl zase dolů. Tady všichni čekají na toho prvního, bože, to je šílený, hele, pojď, ne. Vidím to na to, že to se jí asi zresetu, protože tam furt neustále se čeká na toho prvního. Už je to fakt vytáčí. Dobře, teď by to teda mělo být už podle mě v pohodě, takže když prostě rádně, ne, já už takhle padám dolů. Tak to je docela dost na prd teda, abych se přiznal. Počkej, tak pojď pomalu. Čekám tam na jednoho, ty kráso, to se mi fakt nelíbí. Kolik nás tady už je, ty kráso, to je šílený, ne. Počkej, teďko to vychází? Jak to, že to teďko najednou? Já vím, proč, protože on tam takhle čeká. Jasný. Tak po cože, abych si takhle mohl dát takhle ty postavy, aby tam stály na tom. Ale vlastně to by stačilo na to, aby teda jako jsme tam takhle byli, ne? Hele, počkej, pohoda. Tak. Ne, sakra, teď jsem spadl zas dolů, bože. Jakože nechci říkat, že těch mých klonů tady už je celkem dost a já přesto teda přestávám vidět, jako. Úplně je to šílený jak svin. Hele, teď to dáme. Pohoda, jsem tam. Dobrý, rewind. Začíná se to fakt jako komplikovat, jak svin. Už těch klonů, kolik jsem tam měl, to je šílený. Hele, tak jdeme na další misi. Tak, musím teda prej dojít sem. Teďko si dáme rewind. Dojdeme teda tam nahoře. Tak, běž, kámo. Super, tak a běž. Musíme jít takhle nahoře. Dojít na ten button. OK, když dojdeme na ten button, tak se nám to otevře možná na té druhé straně, že jo? Předpokládám. Pomaličku vydrž, button, dobře. Teďko můžu jít tudy. A uvidíme, kam se dostaneme potom dál. Já vlastně budu muset jít ještě nahoře, že jo, zase znova. Se začíná hrozně prodlužovat, ty kráso. Šup. Hele, běž, ano, teď já čekám tady na tohodle, až on půjde. Ano, teďko půjde tenhle. A já se budu moct dostat teďko sem. Button. A teďko se mi to snad propojí tamhle, takže bych ráně mohl už jako konečně jít normálně rovně, ne? Což na to, tamhle teda teďko máme teda ještě díru. Než jde první, teďko půjde tenhle. A teď po něm jde ten další, dobře. A teďko půjdu reálně já. A já se musím dostat prostě až sem. Super, teďko time travel a ještě jednou a teď už to půjde. To je šílený, jak tady všichni na sebe čekáme, to je mega. Mně se to strašně líbí, jak je to takhle udělaný, ty krásoha. Tak, už jsem na tom buttonu. A dojdu tam hezky, jsem tu! No, Martin, ano. Já jsem celkem dlouho jí hovor, nevadí, že... Hele, pohodě. Aspoň víš, že tu část celou můžeš vystřihnout, ideál. Jsem to ale nadšený. Pink a jo, jdeme se zpátky, máme to krásně a tím pádem by se nám měli možná otevřít nějaký další dveře, ideál, parádička. Wow, tam je teda koukám nějaká modrá karta a máme tady dva body přístupný a možná potom se nám něco dál otevře, dobře, takže já si dám reset, aby jsme teda jeli úplně totálně od začátku a můžeme jít na to, takže hele. Rovnou teda spadneme dolů a stoupneme si sem. Dáme si rewind a rovnou půjdeme dál, půjdeme teda nahoru. A kamže se sakra teď dostanu? Počkej, ne, tam nahoru já nechci. I když aspoň jsme si udělali teda jako cestičku dál, co si budem, takže aspoň tady se nám to teda otevře, tak? Co teď? Co se nám teda odemkne teď, když tam jako vlastně stoupneme na to tlačítko? Jo, jasně, tamhle se nám udělalo tlačítko. OK, takže počkej, uděláme rewind, protože teď jsem celou dobu jenom stál a čuměl, takže to je fakt skvělý. Nikdo jsem nevěděl, jako co, kam jako mám sakra jít, jo? Takže hele, pomalu. Jo. No počkej, ale udělal jsem si aspoň cestičku. Když budu tady, tak by to mělo být snad v pohodě, ne? Uvidíme, rewind. Už v tom začíná být zase bordel, jak to úplně na to koukám. No zajímavý, hele, pojď. Tak, ne, nestíhám to. Tohle musím nějak udělat jinak. Musím být rychlejší, pojď, musíme být rychlejší. Teďko tady jsem instantně spadnu, tak. A teď můžeš jít sem, tak. A jsem tady. Co se nám teda teďko zapne? Na to jsem ráno zvědavý. Podle mě něco tady napravo se nám zapne na ten bod. Cože to bude ono? Jo, hele, čuž na to. Nám se teďko otevřelo tady, takže můžeme jít takhle sem.
A teďko to rewindem a už se dostaneme tamhle k té kartě. Takže teďko bych měl teda instantně teda čekat, jasně, teďko tam skočil a teď můžeme jít hezky krásně rovně. Nádhera, nádhera, máme to, máme kartu. Bude rewind nebo nebude rewind, kámo, co s tou kartou mám teďko dělat? Předpokládám, že mám asi dát rewind, protože nevím, co s tím teďko reálně. Dobrý, mám rewind, mám kartu, jdeme sem ke dveřím a oh, a do háje. To vypadá docela dosložitě. Walking on yellow block turn them into green blocks. Walking on green block turn them into red blocks. Try having only green blocks. Jasně. Takže mám se prej snažit, abych měl pouze a jenom zelený bloky. No tak tohle bude hodně zajímavý. Na to jsem fakt teda totálně zvědavý. Takže jdem na to. Jenom zelený bloky, jo. Tak, teďko si to teda tady dáme zpátky. Aha, vidíte to sami, že teďko máme teda zelený bloky. Já když teda půjdu teď, tak budu mít jenom červený. Ale tady budu mít zelený. Jo, tak to bude hodně zajímavý. Jak mám sakra udělat ty červený bloky teďko? Jak to mám, teda zelený, jak mám udělat teďko zelený, do háje. Počkej, možná bych to mohl udělat tak, že bych teďko šel sem. Jo, ale pozor, já teda tím pádem nemůžu to takhle udělat, protože... Tak to jsme totálně v řiti. Myslím si, že jsme totálně v řiti. Ale myslím si, že jsem na to asi přišel. Pojďme to udělat tímhle tím stylem. Já půjdu takhle sem. A teď já půjdu z druhé strany. Protože to můžeme takhle vlast, nebo když já půjdu tady tudy. Tak doufám, že mi tady ten týpek nevrátí zpátky. A půjdeme odsud. A máme zelenou. Skvělý. Hele, tak jestli se to dá takhle vlast, tak je to fakt skvělý. Na jednu stranu jsem rád, že se to dá takhle vlast. Ano, máme tady další puzzle. Tak, myslím si, že takhle to asi nedám, takže pojďme se vrátit zpátky. Takhle to na 100% nedám, já to budu muset udělat z každé strany jinak. Takže, hele, nejdřív tady. Ano, vrát se zpátky. Teďko půjdeme tady doprava. Půjdu sem. Ty to udělej taky až sem. A vrátíme se zpátky ještě tamhle až dozadu a uděláme to ještě z jedné strany. A to už by mělo být podle mě úplně totálně v pohodě, ne? Hele, čuž na to. A je to tam, easy. Mně se strašně líbí, jak fakt můžeme takhle cestovat v čase. Já nechápu, jako kdo tohoto vymyslel a hlavně, jak se to dá vůbec vymyslet něco takovýhleho. Ale počkej, já nadskakovat nemůžu, no tak to je na prd teda, ale ty kráso. No, tak tohoto by mě hodně zajímalo, jak tohoto vyřešíme. Možná to vyřešíme takhle, že já půjdu teďko odsud. On jde rovně, já půjdu teďko momentálně teďko takhle sem. A když půjdu tady zezadu, nebo z téhletí strany, tak se budu moct dostat někam sem. Hele, čuště na to. Čuště na to, tady to takhle můžeme možná vlast. Hele, takhle. A půjdu normálně takhle tudy rovně. OK. A teď všem půjdeme rovně tam z té strany, máme to hotový. Čuště na to, prostě ne, důzí, ale teď jsem to podělal. Musím se tamečko rychle dostat, než to tam ten podělá. Rychle, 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 rychle. Ne! Hele, čuč, ne, on už to podělá sám o sobě, tak jsme vřiti lidi, já to musím zresetovat celý. No dobrý, tak teda tentokrát už to snad teda nepodělám, teda aspoň já, ne, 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 ne. To mi neříkej, kámo, já to teď podělám, když tam na to stoupnu, instantně to podělám, to ne, musíš tam být dřív. To si děláš tak graci. To musím dělat zase znova, prostě kvůli tomu dementovi, že tam na to spadne. A i tady tomu dementovi, což jsem já. Já mám poslední pokus, jestli to nedám ani teď, tak už fakt jako reálně nevím. Já si spíš tady počkám, než oni to teda všichni dodělají a pak už to jenom reálně projdu prostě dopředu. Čušte na ně, ano, krásně to tam ty Steveové dělají a já už jenom půjdu tady krásně dopředu. No, co na tom bylo tak těžkýho, prostě jenom chvilku počkat, no to já většinou nedokážu, že jo. Já jsem většinou ten, který musí to být rychle všechno z krku, no, chápem se, hele, takže půjdu sem, super, druhý Steve půjde sem a třetí Steve půjde sem. Co se tím pádem otevře? Uvidíme, co se nám otevře. What? Kámo, no tak to ne, kámo, žádná zeď nebude. Myslím si, že to bude ta druhá, to bude ten druhý button na 100 pro, hele, pojď a uvidíme, co se nám teďko otevře. Ne, tak je to ten první button. Skvělý. Tak je to ten první button. Tak jo, tak první ne. A půjdeme dřív sem. A na ten druhý. Krása. Tak, a uvidíme, co se nám teďko otevře. Jak to zas? Fajn, hele, tak schválně, co se otevře? Ano, tohle. A tím pádem to bude ten druhý. Ten je ten pravý. Schválně. A jestli ještě... Dobrý. Už jsem si říkal. Jenže co teď? Já to budu muset udělat jinak, hele.
takhle a teďko budu čekat a dám si tam ten třetí, protože ten třetí podle mě spavne i to, co bude vzadu ještě, abychom tam teda ráně mohli skočit. Tak, jeden, druhej, tak teď máme třetího. Tady se nám udělala cesta a může mít dál, easy. Ježišmá lidi, to je komplikovaný tohleto, to je šílený. Fakt šílený. Tak, vlezeme teda sem a co se nám tady odemkne? Ježišmarja, jak se mám dostat nahoru? Look up. No, koukám nahoru, ale no, myslím si, že toto asi ráno budu teďko dělat nebudu už. Asi tak lidi, já si myslím, že tady to dneska můžeme ukončit. Udělal jsem hodně, ale opravdu hodně z těch puzzlů. Z toho časového kontinua už se mi tady motá hlava, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. A pokud chcete pokračování, tak uvidíme, kolik tady bylo lajků. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště a zatím. Čus. Video, kde polovina videa je jenom volání do telefonu.